Lenka Kořínková? Ne, to není omyl. Orchestra Bale Československé televize jsou tady. No představte si, že mě pozvali, abych dnes celý pořad uváděla. Tak mi držte palce. Byl úvod a teď už první host našeho programu. Nevím, co bych o něm řekla. Je to muž velmi známý, velmi oblíbený a vzhledem k tomu trpí notorickým nedostatkem času, takže aby dlouho nečekal, Jiří Korn. Snad jsem se ti zdá, sen je zrádná čí. Co ty o tom víš, kde jsem se vzal? Sny já, lásko, znám, na ty nesmíš dát. Přestanou se zdát a jsou ty tam. Pak ti pošlou zdálek listy bez obálek, nečekej mě dál, jen jsem se ti zdál.
jsem se ti zdá. Nic míň a nic víc, nechceš přece říct, že jsem se stal. I když najdeš právě dvoje stopy v trávě, i kdybych tam stál, jen jsem se ti zdá. Orchestr Československé televize přednesl Kemblovu kompozici Jižní noci. Jsou autoři, o kterých se nemusí nic říkat, stačí vyslovit názvy jejich písní. A tak, když řeknu jméno Bedřich Nikodém, jistě si každý z vás vybaví spoustu veselých a optimistických písniček. Stejně veselý a optimistický byl také jejich autor, velký sportovec, milovník přírody, ale hlavně velký písničkář. Co všechno napsal? No, tak si něco připomeneme. Ty
dva. Modré balónky vyšly si do města a drží se za ruce spolu. Jak ženich a nevěsta pod modrou oblohou. Skotačí veselé a sluníčko dívá se dolů. Je hezká neděle, na světě se jim líbí, trápí se však otázkou, proč se nepolíbí ti dva, co pod nimi jsou. V tom ty dva modré balonky napadlo náhodou, že asi jim na obtíž jsou. A proto k nebi odletí, ať nepřekazí obětí těch dvou, kteří spolu jdou. Už máme vláček před sebou a on si s dobrou náladou rád píská na cestu svou. Pan výpravčí se usmíval, že vláček sebou všechny vzal, pak s písní se rozběh dál. Svět už vstává, vláčku mává, právě snídá, když se dívá. Vláček rád mu odpovídá, každé ráno tak omlá, že je hezčí na stokrát. Tak jedem každou neděli a svět, abyste věděli, je krásný a veselý. Je po dešti a kosové si štěstím pletou noty. Je po dešti, ta chvíle nehodí se pro trampoty. Už je po dešti a svítí kaluže. Ach ženy, nemračte se na muže. Je po dešti a všechny cesty voní jako z jara. Je po dešti a sto let stará lípa není stará. Už je po dešti a svět je blažený. Ach muži, nemračte se na ženy. Díky za ten dešť, co nadělal nám louží. Vždyť neumyl jen listy kopřivá, smyl i dusno, které lidská srdce souží. Být ono dusno znova, tak to nedospívá. Je po dešti a kosové si štěstím pletou noty. Je po dešti, ta chvíle nehodí se pro trampoty. Už je po dešti a den je zářivý. Ach lidi, neskažte ho ani vy. Veselé je, veselé.
štěstí přeje jenom tomu, kdo se směje. Proto ať se co chce děje, máš se jenom smát. Se štěvem a veselem život musíš brát, spolu s tělem i s postelem, veselé, veselé, jdi spát. V těchto pořadech bývá zvykem představovat nové nebo méně známé tváře a já bych jednu takovou tvář teď k nám pozvala. Štědroň? Teď si asi myslíte něco o laciném vtipkování na účet zpěváka, ale já prosím? Prosím vás pěkně, já jsem se tady dostala do takové trapné situace. Nemohl byste to všechno nějak uvést na pravou míru? No, tak další písničku tu napsali Jindřich Brabec a Jaroslav Šprongl. Jmenuje se Líbání a zaspívá ji Ivana Máchová. A Jiří Štědroň, děkuju vám.
Balet Československé televize se vám představil v choreografii Emeke Pešténiové, solistky baletu televize Německé demokratické republiky. Takže Emeke se vlastně stala naším prvním nepřímým zahraničním hostem. Tím hostem přímým nebude jedinec, ale hned celý instrumentální soubor. Pochází z Litvy, vznikl v roce 1973 a už v roce 1974 byl považován za jeden z nejlepších v Sovětském svazu. Vokálně instrumentální soubor Modo. Nincs smej, tunnátsz tu ej. Na umérek kádet veszelej, tunnátsz tu ej, tunnátsz tu hej, hej, hej. Na szput nincs vász, te passzol vej, tunnátsz tu ej, hej, hej, hej. Unlász du szkára szlít dej. Haló, Jaroslav Čejka? Dobrý den, mohl byste přijít prosím na chvíli mezi nás? Děkuji. Často přemýšlím o tom a zároveň obdivuji, že někteří lidé dokáží pouze pohybem těla, tedy vlastního, nebo mimikou, vyjádřit vnitřní pocity, prekérní situace, celé příběhy. A když k tomu přidají ještě vlastní smysl pro humor, tak vás dokáží pouze pohybem pobavit, tak jako by vyprávěli tu nejveselější anekdotu. Když jdu někdy do divadla na balet a vidím, jak tanečníkům přímo crčí pod tváří,
jak se tváří, že baletka je lehká jako pírko a oni, že se po jevišti 2 hodiny jen tak vznášejí. Když si představím tu strašlivou námahu, která se za tím vším skrývá, tak mám často chuť vstát a vykřiknout, ať už toho nechají, ať si na chvíli sednou, odpočinou, ať se něčeho dobrého napíjí a ať nám celý příběh pěkně dovypráví, že jsme jim vděční už za to, co jsme viděli až doposud. Ale oni ne. Mlčí a dál se vyjadřují pouze pohybem. Dokonce nepromluví, i kdybyste chtěli. Já tady mám na to důkaz. Mohli byste nám, prosím vás, teď říct něco o sobě? No, tak třeba, kdybyste nám řekl, jak se vám tady líbí? Prosím vás, musíte trošku hlasitěji, to víte, studio je velké. A vidíte, nepromluví. Já ho budu muset nějak vyprovokovat. Víte, já si stejně myslím, že pohybem se úplně všechno vyjádřit nedá. Ale dá. Promluvil. No tak když myslíte, že dá, tak mi teď tady předveďte třeba kachnu. Počkejte, to není kachna. To je labuť. To já znám z Národního divadla. Já chtěla kachnu. Já jsem taky chodila, jak se říká, do baletu. Ovšem, nechala jsem toho velmi brzy. Učil mě takový mladý, velmi svérázný tanečník. No a ten mi hned na první hodině povídá tak, a teď si uděláme separé, zprosták jeden. Tak jsem radši z bezpečnostních důvodů utekla. Ale to je příprava. No právě proto. To je preparé, preparace. Určitýmu skoku. Aha. No, počkejte, ale on byl stejně ten můj učitel nějak, tak jako... Jednou tam zase přijdu, on tam měl nějakého kolegu svého a tomu povídá, udělej bryze, vole. No to, tak to tedy opravdu... To je francouzský název kroku. Bryze, vole. No, já bych se vás ještě chtěla zeptat na jednu věc. Ten Vlastimil Harapes, to je slavný člověk, že? Víte, já si myslím, že když po někom pojmenujou krok jako Harapeska... No, jmenuje se to přece po něm, že jo? Harapes, Harapeska. To je póza arabeska. No já vám moc krát děkuju, že jste mi tyhle všechny věci objasnil a teď dovolte, abych vám předala další část programu.
baletní krátce, 7 sněhurek a 1 trpaslík. O krásném princi a ježibabě ani nemluvě. Obsazení. První sněhurka Eva Lichtenbergová, druhá sněhurka Anna Hantáková, třetí sněhurka Marie Libigerová, čtvrtá sněhurka Jana Ostrá, pátá sněhurka Naďa Izakovičová, šestá sněhurka Kateřina Štorkánová, sedmá sněhurka Erna Březinová, ježibaba Ivana Kubicová, trpaslík Jaroslav Čejka, krásný princ. Jaroslav Čejka. Thank you.
To je pro dnešek všechno. Naschledanou. Naschledanou při příštím pořadu Halo, tady orchestra a balet Československé televize.